Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství. Dneska jdeme na Hare Krishna. Je to první z dílů, který budu na tom natáčet. A řeknu takový jednoduchý úvod. Když tak ho přeskočte, jestli vás nebude bavit. Já jsem se samozřejmě s Hare Krishna poprvé setkal někdy v pubertě, to už je docela dlouho. Vždycky jsem měl od nich rád takový ty dobrutky, jak rozdávají, víte, že chodí v oranžovém oblečením. A já jsem v pubertě to bral asi podobně, jako to brali lidi v 60. letech. Jako něco jako kontrakulturní hnutí, který žije biospůsobem a žije na těch farmách a tak dále. Věděl jsem o kršňácích, že mají docela přísný pravidla. Třeba to, že když se tam přestěhujete s manželkou, tak vás oddělí, smíte spolu spát jenom, když plodíte děti, musíte já nevím kolik tisíckrát denně zpívat Hare Krishna mantru. A ta Hare Krishna mantra je skvělá, že jo? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. To když si pořád zpíváte, tak jste veselí. A mě jako nejvíc krišňáci pomohli, když jsem odcházel od mormonů. Tehdy jsem byl jako dost spirituálně na dně a tehdy mi prostě strašně pomohli, protože jsem si četl nějaký časopis. A už v tom časopisu byly super články, ale byl tam všude ten jejich hrozný žabák, ten Svámí Prabha Pumbada, nebo jak on se jmenuje, prostě hrozný týpek. Jo. Já mu říkám Ropušák a budu se za tím stát. To je zakladatel krišňáků, který začal teda v Indii, pak přešel do USA, tam prostě strašně krišňáky rozšířil, i když teďka už jsou tam prostě úplně v útlumu. A to prostě nebyl žádný vyrovnaný týpek, jo. Prosím vás, to když se zjistíte ten Svámí, ten první, Prabha Pumbada, tak ten prostě kázal hrozný věci. Jeho názory na ženy jsou jako, že ženy mají rádi muži, kteří umí dobře znásilňovat. Ženy absolutně mají být podřízený. Jeho názory na jiný rasy prostě absolutně je proti černochům. Podporuje kastovní systém, najdete si jeho výroky, kde tvrdí, že černoši jsou šudrové nebo ty nedotknutelní, že prostě úplně jsou na spodu. Antisemitské věci, o Hitlerovi říkal hrozný věci. Jo, že to byl gentleman, že to vlastně nemyslel tak špatně a že vlastně nejspíš Britové proti němu udělali nějakou hroznou propagandu a že kdo ví, co všechno Hitler udělal a že to je asi něco pro mě jako v krišňácích, že se říká, o, s vámi něco řekl a třeba to ani není pravda, že takhle to asi bylo s Hitlerem. Jo, prostě fakt mimoň. Jo. Jakýkoliv jeho skoro si najdete názory na světové věci, tak je to otřesný. Docela zábavnou věc mi zmínil někdo na Facebooku. Oni se nechali podporovat, že jo, celebritama. Vemte si, kolik ten Harrison, že jo, George Harrison z Beatles jim daroval v obrovitánský chrám v Británii nebo kde. Ellen Ginsberg je propagoval a pak docela čuměl, když Svámí, který ho prostě propagoval, řekl, že homosexuálové jsou horší než psy a takovýhle věci. Takže ten zakladatel fakt nebyl úplně jako ideál, jo. To byl stejný magor jako všichni sektáři. Ale to ještě není základ, jo, tak zároveň měl jako hezký nápady na tu komunitu. Já jsem byl zděšený, když jsem se včera, no předevčím už, pustil do většího pátrání. Zajímavý je třeba to, on totiž krátce před svojí smrtí jmenoval nějakých 11 jakože vedoucích, jakože gurů, kteří mají právo vysvěcovat další gurui. A on to myslel takhle, aby prostě to šlo dál, protože bylo spousta nových stoupenců a něho musí zasvěcovat do toho dikša, už takový jako obřad. A tam je zajímavý, že vlastně existují důkazy, nahrávky, audio nahrávky, které ukazují, že ten zakladatel byl prostě otrávený některýma z těch 11 gurů. Je to úplně jasný. A on dokonce se ptá, pak on říká, a někdo mi řekl, že jsem otrávený. A ten typ, co? Co? Kdo by tě otrávil? Jo, přitom to byl on. Takže ta smrt je docela záhadná. No, všech těch 11 gurů se chopilo moci a já o nich udělám příště video. O všech 11 guruech, kteří jako byli místo něj. Oni nejsou za sebou, oni byli najednou. No, kromě asi dvou, kteří utekli s prachama, našli si nějakou ženskou manželku, tak všichni z nich skoro prostě zlodějiny, vraždy, zneužívání, no, prostě strašné věci. To bylo fakt, jako těch 11 gurů, to jsou prostě taky docela velký zrůdy. Tam je možná jeden, který jako je trošku v poho a jinak to byly všechno dost hrozný osoby. Ale pojďme dál, no. Velký problém s krišňákama, který asi víte, je samozřejmě to, jak fungují jejich rodiny. Jak už jsem říkal, oddělí vám manželku a vaše dítě už většinou v 5 letech jde do nějaký ty gurukuly, neboli prostě do vlastně na koleje,
krišňácký a prostě žijou jakoby v krišňácký škole, kde prostě udělají z nich totál krišňáky, je to fakt velká vymejvačka. Jsou taky izolovaný od světa, jako u jiných sekt, ale já jsem si říkal, možná to nebude aspoň tak hrozný, no ale bylo to hrozný. V roce 2001 začal soudní spor ohledně zneužitých dětí v 70. a 80. letech v Indii a v USA právě v těchto školách. Ale těch dětí není jako, že třeba 5, nebo 10, nebo 50. Těch dětí zneužitých napočítali přes 500. A to je fakt jako šílený. Podobně jako v katolické církvi, tam docházelo k tomu, že vždycky někoho, jakoby, policie po někoho pátrala, on utek, pak se tam vrátil, různě přesouvali tuhle ty pedofily, jo, vůbec jim to nepřišlo divný. A když jsem se pak jako díval, tak existují docela dobrý dokumentární filmy, investigativní reportáže s dětma, nebo teď už dospělejma, kteří vyrůstali v těch gurukulách i v 90. a i v raných 2000. A všichni vyprávěli to stejný. Prostě deprivace jídlem. Museli prosit žadonit kolikrát o svoje jídlo. A když zlobili, tak je zavřeli do nějakých skříní, kde strašili je krysama, že je sežerou. Jedna holčička vyprávila, jak když třeba, ona se vždycky hrozně těšila za svojí maminkou, že jo, aby ji konečně viděla. Takže vždycky za ní šla, ale směla jenom pár hodin s ní bejt a když třeba o ní přišla pozdě, tak jí pak zakázali výdat se s tou maminkou, jo. Tý holce bylo, já nevím, 6, 7, 8 let. Takovýhle věci se tam normálně dělou. Já bych v žádném případě svoje dítě tam nedal a nechápu, že to nějak někdo jako dovolí. To zneužívání se děje a dělo opravdu všude po světě, v těch školách. A teď, proč to je? Je to tím, že jak je možný, že třeba 2 nebo 3 z těch gurů dokonce byli prostě chycený jako za sex s dětma? Jak je to možný? Je to něčím v podstatě nauky Hare Krishna? Protože to je zvláštní, že jo? U katolické církve ta pedofilie jakoby dává smysl, protože tam, že ti kněží jsou v tom celibátu a tak dále, a určitá část z nich prostě logicky to prostě takhle dopadne. A ono to vlastně velice podobné je i v případě Hare Krishna. Vemte si, oni musí žít v celibátu a jako zvlášť homosexuálové se tam musí velice skrývat, takže samozřejmě homosexuálové se tam dost často chopí pozic, třeba i s dětma. A pak už prostě jde z kopce. Já si myslím, že celkově tyhle ty celibátní kulty vždycky vedou k problému, ale ono to není jediný důvod, proč se to v Hare Krishna objevuje. Další důvod je něco, na co poukázal samozřejmě pan religionista Zdeněk Vojtíšek, když popisoval jiný kulty. A to je právě ta charismatická aristokracie a autorita. To, že ten systém, jak Hare Krishna funguje, není za prvý jasně není demokratický, ale hlavně nemá kontrolní mechanismy. A jakmile máte prostě náboženskou organizaci, ve které vedou nějaký mocenský struktury, kdy prostě třeba nějakou komunitu vede nějaký týpek, který vlastně má jenom přímý osobní spojení, kamarádství, kamaráčovství prostě s tím hlavním vůdcem, no tak takovýhle člověk je prostě chráněný. Dokud bude za dobře s tím vůdcem, tak ten vůdce ho bude krejt v těch jeho zločinech. Jo? A to se prostě děje neustále. Takže to je strašný problém. Jinak Hare Krishna taky nějaký odpadlíky, prostě několik z nich bylo zavražděno. Já to všechno rozeberu v tom příštím díle, ale můžu vám říct, že jsem byl jako šokovaný. Za prvý tím, co doopravdy učil s vámi, za druhý tím těma strašnýma zneužíváníma, který se děly a který se stále dějou. Oni krišňáci v roce 2000 něco založili nějakou svoji organizaci, která tomu má jakože bránit, ale existují jasný důkazy, že vůbec nic se nezměnilo. Vůbec nic. Nebo pár věcí se změnilo, ale ve výsledku stále to funguje. To jsou asi jako ty nejhorší věci, které prostě u Hare Krishna můžete potkat. A vlastně myslím si, že to je vlastně i důvod, proč oni v USA už moc nejsou. Vemte si, Hare Krishna, že vždycky byli obviňovaný, že jsou jako rádoby indický. Oni vycházejí z višnaismu, prostě z takového týpka z 16. století a na to navázal právě ten svámí, jo. A oni jsou často obviňovaní, že vlastně to jsou jakože západní hinduismus, taková jako myšmašovina, která vlastně jako, že tradiční hinduisti řeknou, hele, to je kravina. No jenom, že po těch profilních kauzách, oni dostali, soud jim prostě přikázal, že mají vyplatit odškodnění všem těm dětem. A tím, že jich bylo prostě stovky a stovky, tak Hare Krishna v USA zbankrotovali. Vyhlásili bankrot, že prostě už nic nemají a takhle to skončilo.
Takže v USA jsou prostě kryšňáci hodně na ústupu. A paradoxně dneska největší jejich baštou je Indie. A pak ještě druhá oblast světa. A to jsou, to je oblast východní Evropy, bývalého Sovětského svazu. Kam samozřejmě spadáme i my. To je taky docela zajímavý, chci se do toho ponořit, jak je možný, že hnutí, který vyrůstal vlastně z takového hippie z amerického jako proudu, tak jak je možný, že se to usadilo primárně ve východní postkomunistické Evropě. Proč tam lidé k tomu mají jako v současné době větší tendenci. Mě by zajímalo, jestli jste se vy někdy potkali s Hare Krishna, jestli jste si s nima povídali, určitě jste si všimli, že oni jsou hodně brainwashed. Když potkáte fakt nějaký jako ty lidi, tak oni jsou už úplně jo. Málo kteří z nich ještě mají v očích jako nějaký svoje já. A ty, který mají, tak to jsou většinou docela přísní vůdcové. Jako třeba v Praze, jako je ten Brainloon jeden, ten je hrozně fanatický. No tak jo. Mě by zajímalo, jestli jste teda někdy potkali, jestli jste byli u nich ve vesničce, jestli jste si všimli nějakých divných věcí, jestli jste třeba viděli tu jejich školu. Ono je na tom nejsmutnější, že samozřejmě zase Hare Krishna tím, jak působili alternativně, tak už od 60. až do současné doby, i se můžete podívat na český religionisty některý, tak tohleto hnutí brání a říkají, hele, oni jsou alternativní lidé, nemají rádi, protože jsou jiní a co je na tom špatného, že takhle vychovávají děti. A to jsou prostě všechno takový jako keci, který bohužel byly i důvodem, proč v těch 70. 80. letech, když se objevovaly první zmínky o tom zneužívání, proč se to neřešilo, protože všichni říkali, ne, prosím vás, to je nějaká ohavná pomluva. No a pak se zjistilo, že to je pravda. Takže, a opět, když už to ty odborníci přiznali, tak řekli, no jo, ale teď už to není, protože už to změnili. No, nezměnili to bohužel. A tohleto, že jako někteří religionisté celosvětově obhajují kulty, jakože aby nebyli chudáci diskriminovaní, vlastně bohužel vede často k tomu, že vlastně jediný, kdo na tyhle ty sekty útočí, jsou antikultovní hnutí, který to někdy radikalizují, ale který hlavně jakoby nemají absolutní důvěru odborníků a u dalších lidí. Jo. A vlastně trvalo fakt desítky let, než se ukázalo, že měli pravdu. Opět i v tomhle případě. Jako fakt nepodceňujte tuhle ty společenství. Ono to vypadá vždycky, že jsou alternativní v pohodě. A někdo může říct, hele, tak to je přece jedno, jestli jsem katolík nebo krišňák, když na obou místech probíhá zneužívání. No není to úplně jedno. Není. A nefunguje to taky úplně stejným způsobem. Jo. To opravdu se musím v tomhletom případě katolické církve i těch jiných velkých církví jako zastat. Protože to, co se je v těch malých sektách, je neporovnatelný s tím. A nejde teďka, jo, když si vezmete i kolik je krišňáků a kolik je katolíků, tak když vezmete ten počet zneužitých dětí, tak to je u krišňáků fakt docela velký číslo. Takže to jsou všechny ty důvody, proč mi to přijde docela děsivý. No. Tak jo, mě by zajímalo, jestli jste někdy slyšeli o tuhle těch temných stránkách. A jsem zvědavý, jestli se hlavně těšíte na příští díl, kde rozeberu všech těch 11 podvodníků strašných, který jsou fakt hrozný. A jejich příběhy jsou snad ještě horší než toho svámího. Jo, a samozřejmě taky vám od toho Ropušáka přečtu nějaký jeho výroky, to se těším na příště, abyste viděli, že opravdu to byl úplnej, ale úplnej makor. Tak jo, tak se těším na vás zase příště a mějte se hezky.